Napouštěcí olej Lazurol je přírodní produkt na bázi lněného oleje pro ochranu a zvýraznění přirozené struktury dřeva. Je vhodný pro nátěry v exteriéru i interiéru na měkká i tvrdá dřeva. Pro kvalitní a úspěšnou aplikaci si před zahájením prací připravíme jemný brusný papír na dřevo, štětec na oprašování, míchátko, otvírák na plechovky, kvalitní štětec na natírání, výrobky Lazurol. Na suché, obroušené a oprášené dřevo nanášíme promíchaný napouštěcí olej. Nanášíme štětcem nebo válečkem. Zhruba po 15 minutách stahujeme lehce nevsáklý olej, aby povrch nebyl lepkavý. K zaschnutí dojde v rozmezí mezi 6 až 12 hodinami podle teploty a vlhkosti okolního prostředí. Druhý nátěr aplikujeme po zaschnutí prvního.